Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u 22. dílu mých let's playů ze hry Minecraft a v tomhle díle tedy se asi půjdeme podívat do Netheru. Na glowstony, na glowstony. Jinak vidíte, že jsem nenahrál nic za kamerou, že natáčím přesně ve chvíli nebo hned po tom, co jsem vlastně donahrál ten předchozí díl s tím výtahem, takže doufám, že se vám líbil, tyjo. Tady vám ukážu, že schody už jsou pryč, schody jsou pryč. Slepička je tu, ale na rozdíl toho, takže tu jsem přived tady, jo. koukám na slepici a nekoukám, kam jdu. Ne, bych neudělal, bezdůvodně. Tak, a tedy, já si uklidím věci. to znamená, všechno tohle si uklidím, to tady necí, to necí. Tohle nechci sebou, tohle nechci sebou. To mi snad stačí, to mi snad stačí. Tady to si dám do šutrů upravených, do šutrů neupravených. Schody si dám sem. tak hlínu. hlínu sem, tyjo. Nebo hlínu jednu si vezmu, nějaký dřevo si taky jemu, torčky si jemu, redstone určitě nepotřebuju. A ještě něco? Ještě něco? Jídlo potřebuji a pysny určitě sebou taky potřebuji velmi nutně, opravdu nutně. Takže si vezmu chleba teďkon, vezmeme si chleba. A radši si vezmeme i 60 těch. A tak jakože jenom tak pro zichr, kdyby náhodou. A asi radši torčky nějaký, nemám je někdy udělaný. tak, nemám. Jako vždycky nemám, žádný důležitý věci nemám, že ano. Takže si tady vezmu 16. Tady si udělám nějaký torče, ačkoliv vím, že by se to tam dalo zapalovat tím zapalovačem, tak to dělat nechci. Tak, normál. A jdeme na to. Tady na mě vybafnou hned. Creeper. A koukám. Doprava, vím, že tady vyběhnu a tady bude na mě čekat jeden. Ne, tady na mě čeká pchasátko. Malinkatý pjasátko. Ty jo, tam jich je, to nejde to možný. Jo, tam, ty jo, tam je zombíků, tam jdu. Ne, tak jdu sem, to bylo chytřejší. tak, ty jo, jestli mi z vás něco nevypadne, kluci, tak budu dost naštvaný. Já chci železný meč nebo něco železného. Ty jo, ale je to video z těch skeletonů. Se mi moc nelíbí. A creeper, ne, creepery ne. Všechno snesu, jenom ne creepery. Au. Tak doufám, že, nebo doufám. Doufám, že jsem nic nepřehlíd, to sice nedoufám, ale myslím, že jsem nic nepřehlíd a... A nic mi nevypadlo, nebo keca? Tyjo, takových zombíků zabiju a nic. Jako nemusíme nutně do Netheru, můžeme tady chodit fajtit. Je to tady takový teďkon veselý. No, nic mi nevypadlo. Parchant, já tady rovnou hodím torčku. A tady taky. A tady taky. Tak, jdeme do toho Netheru a tady taky. Co je tady? Nic. Ten výtah musím někdy nadizajnovat. tak jo. Ještě zabijeme tady parchanta. No, slyším pavouka. Nech mě. Tak, super. A už jdem. Už jdem. Jinak já si radši nastavím grafiku na fast, protože... Mám takový divný tušení, že by se mi to tam mohlo lagovat, nevím, vůbec mám se vším problémy, takže budu rád, když to nahraju a bude to v pohodě. yeah. Já tady slyšel Gasta. Slyšel jsem ho, že jo? Nebo ne? Ještě bych si tady mohl tu hlínu takhle. Jenom aby mi do toho nemohli jako střílet. Ne, tady slyším pigmeny, zombie pigmeny, přesněji. Tady to takhle zaháří. No. Pojď sem, já tě zkusím taky zabít, pojď.
Proč to neodpálím? Já to chci odpálit. Tak. Tak pojď ty, parchante. Já ho zabiju. Tentokrát ho zabiju. Tak pojď. Tak. No. Tak no. No. Ne, ještě. Tak teď. A máš to, ty. Tak, dokázal jsem to. Jo, a vezmu si tvoji slzu. Tak, a teď potřebuji najít ty. Hoří mi barák. Nic, já se tady trošku ještě upravím, protože mně se to nelíbí, jak to tady mám. Ty, já už jsem tady nebyl, nebo já jsem tady nebyl skoro. Sakra. Sakra, to je rychlý. A já chci, aby mi do toho nemohli... Co mi zdá, že slyším další. Já chci, aby mi do toho nemohli střelit. Takže já to udělám takhle. A teďkon vlastně... Oni mi tam nemůžou střelit, tak to mě stačí, nebudu to tady nějak komplikovat. A kudy se vydáme? Minule jsme byli tudy. To tady trošku prosvětlím, ačkoliv vím, že jakoby mi to v ničem nepomůže, ale jenom tak jako cestu, abych to viděl, když tak líp. Oh, ty jo. No, mohlo by po srandě. Tak kudy jdem? Jdem tudy. Blbý je, že já moc nic nevidím. Já si zkusím nastavit tu fancy, uvidíme, jak to bude. Jak to půjde nebo nepůjde. Měl by to můj PC stíhat, ale... PC stíhat... Tyjo, tam jich je. Až budu mít match looting, hoši, tak si myslím, že si pokecáme, ale teďkon ještě... Slyšel jsem Gasta? Ne. Ne, tak jdem tudy. A chci najít nějaký ty glowstony. Houbičky, ty si každopádně otrhám. Protože bychom si tak někdy mohli udělat houbu farmu, ačkoliv polívky moc nejím. Protože to fakt zabírá místo. Když jsou ty... Hele, dále jsou glowstony na zemi, to je super. No, na zemi nejsou, ale... Tak, tudy, to je nějaká... Nějaká pevnost, ne, to asi si moc přeju už. Takže tady, vy jste mi říkali rukou, mám sebou repeatery, to je důležitý mít sebou repeatery. Každopádně, já bych to tím forč nemohl rozbíjet. Tam byl lak malinko. Aspoň jich budu mít víc. A kdybych měl silk touch, tak by to bylo úplně nejlepší. Sejdem tam dolů? Asi jo. Ale já už netrefím spát. Hele, já věděl, že tu seš. Pojď sem. Pojď. Já tě zabiju. Pojď sem, já tě zabiju. Pojď. Tyjo, to je vejška. Kde je? Kam utek? Tady? Tady není? Já chci zabít. Já nenávidím ty zvuky, co dělají. Jak se mohl najíst. No, zrovna liším, viď? To se... Tak... Ty parchant. Já jsem dřevák. No! Ještě! Já to zvládnu. Ak. A máš to. XP! Ty jo, jdu si pro ně. Co se stane, když tady do toho? Toto bych si každopádně mohl trošku... Ne, radši ne. Neblbni, Pedro, neblbni. Tady nic nespadlo. No, na XP kašlu. Jsem tu za glowstonem a ten tady moc není, takže já se vrátím jakoby zpátky a podíváme se na druhou stranu. Tak. Jinak zatím to vypadá, že se to nelaguje, takže fajn, takže to je dobrý. Tady jsem byl a teď. Tudy k domovu. Tyjo, tady vás je. Tudy k domovu. Tak kudy se vydáme teď? Doprava. Kolik mám glowstonu?
Hodně málo, to teda 9 glowstoneů, to opravdu s tím nemůžu jít domů, to by žena hubovala. Tyjo, proč jsem se narodil? Proč mám ten portál takhle vysoko? No zkusíme jít sem. No, už se to laguje, já si tam dám radši to fast, protože jak jsem tady nikdy jakoby nebyl, tak ono se to generuje, ještě jak Fraps nahrá, tak ono to není dobrý. A tady jsou glowstony. A nevidím jinde. No, vidíte to. Tak já si myslím, že ještě tále ty určitě vytěžím. Tak. Jestli se tam nějak dostanu, tož bych se měl dostat. A doufám, že mi to nebude lagovat, jo. Možná bych to tady měl projít za kamerou, no. Ono tady jako ve finiši nic nějak nebezpečného není. No, jasný, jasný. Tak. Lopatu jsem si měl udělat, když tak si můžu udělat. Vlastně, protože jsem si prozíravě vzal kus železa. Tak. Pojď, to všechno. Tak, kolik máme teď glowstoneů? Chci mít aspoň půl staků, tyjo. To fakt aspoň... Jinak to opravdu nemá cenu, i když, no 20, to už je docela slušný. Protože, jak říkám, já je fakt moc nepoužívám, takže pro mě je to spíš jenom takový doplněk. No, jste viděli sami v minulém díle, že na celý výtah použiju 4 glowstony a... No co na mě, co? Teď vůbec nevím už, kudy jsem přišel, no tak snad to nějak zvládnu se vrátit, já se podívám ještě sem. Jo, to jsou lagy. Viděli jste to? Ten lag. Tady bude něco velkýho. Se sem zajdem podívat. Tak, a už se přestane lagovat. Tam jich je jako hodně, ale... Je to daleko a tahle jsou nějaký. Ty vypadají přístupněji. Každopádně musím si tady nějak pamatovat tu cestu. No, ty ještě skrouhnem, tady ty. Hele, magma cube. Hop dolů. Skoč dolů. Ne. Blázen docela. To je blázen. Tak jo, tak tady ty ještě vezmem. A myslím si, že to už bude až tak. Stačit. Až tak. Co to je za slovní spojení? Až tak. No, jsem tu, tyjo. Jinak ještě radši jednou upozorňuji, kopu to sválně tím krumpáčem, protože je na něm fortune, aby potom v komentářích nebylo, proč to nekopáš rukou, tak mi vypadne víc těch glowstone dustů. Je to určitě lepší a nevím, co jinak bych s tím krumpáčem dělal, používám ho na všechno, tak proč nepoužít i tady na to. Tak, takže já z mála budu mít jakoby hodně. Relativně. Nebudu mít takový ztráty, ono většinou vypadnou 4, tak a mám... Chybí mi jeden jediný glowstone. Abych splnil kvótu. A... Já ještě najdu tu pevnost, jakoby tu... Ale jak to vypadá bledě tady zatím. Tak, vezmu si, dám si pryč velmi důležitý repeatry. A tahle jsou ještě jedny, a tahle jsou taky, tak se tam zajdem podívat. Radši pomalu. Tože, no, tady to vypadá dobře. Tady to je lepší strana rozhodně. No. Jinak fakt se omlouvám za ty lagy, budete to muset přežít, protože když se to tady proskoumává, tak prostě on, jak nahrávám a ještě jsem tady nebyl, tak to není ideální, jak sami vidíte. A tady chci, já pro tu ty chci a ty budu jich mi hodně. Takže. Tak. Opatrně, Pedroušku, i když vím, že bys asi nezahynul, tak... Jo, tak to bylo chytrý. No, nevadí. Tak, tady to uhasím. A teď by mi jich nemuselo jakože moc spadat, že jo? To by nebylo vůbec špatný, kdyby mi jich tolik nespadalo. Tak já si tady natěžím nějaký tenhle ten červený blbec, který nikdy nepoužívám na stavby, takže ani ho nebudu natěžovat do zásoby. A maximálně, jestli někdy okolo portálu, tak ho třeba použiju jako takový tematický blok, ale jinak já ho fakt nepoužívám.
Ale glowstony jsou relativně vzácný, takže ty bych nerad postrácel, takže aspoň takhle, abych většinu pochytal. Tak a hlavně tu ty krajní. Tak fajn. No a myslím si, že až se sbírám, no, jste na kraji. Teď budeme rádi, tyjo, tady jich je, takže to je dobrý směr. A myslím si, že teďkom budeme rádi, když najdeme cestu zpátky, protože opravdu to bude ještě sranda. Tak, ne, tak to nebude šlo. Kde jsi? Kdo jsi? Kdo jsi? Tále seš. Tak pojď. Ale já tam vylezu a on zrovna začne určitě. Nech je. To je jediný takový nepříjemný, což v tom nedru, ale za to dost. Mě to vadí, jak tady nevím, kdy se vynoří. Tak, super, super. Necháš mě? Tak, a já jdu hledat cestu domů. Nějaký ten glowstone dust si ještě nechám. Máme 47 glowstoneů, to je fajn. No přeci jenom to fortune funguje dobře. Nech mě. Tak najím se. A vím, že určitě tudy. To je jasný. Teď už by se to nemělo ani lagovat, protože tady už jsem to prolez. A myslím si, že tady dolů. Tady odsaď jsem přišel. Tále vidím další torči. Takže to jo, to by šlo. To by šlo. Aha, tady nahoru, výborně. Tak najím se. Ty melouny mě začínají už vadit. Chtěl bych radši z chleby, jenomže v těch nemám takovou zásobu, takže zatím se hodně snažím jíst melouny. A teď kudy tudy do Betléma. No, nejspíš rovně. No, nejspíš... Ne, tudy jsem určitě nešel. Nebo jo. Ale on skup. No, níž pojď, musíš níž přímo do mě. Tak, tady máš ty. No, dvě slzy, dobře, Pedro. Co prý, že nejsem bojovník. Ale já jsem se ztratil. Tak, a to je špatný. Nebo tudy. Tále, že by to bylo. Jo, našel jsem toho. Super, já se tady hrozně ztrácím. Tam tady si vezmu taky nějaký vás, holčičky, holčičky. Pojď. Tak, ale já bych chtěl najít tu pevnost, to mi teda štve, to někdy budu muset aspoň za kamerou to tady prohledat. A pokusit se to najít, protože tam za prvý jsou blaze a za druhý tam budou ty nedrvarty, které jsou velmi důležitý na výrobu pojišnů. Takže to určitě plánuju. Tak co na mě vybavne doma? No, den, super. Krávy. Generuj se, generuj, generuj. Enderman, jdem na něj. To chci. Ale creepy ne. Já ho vydráždím. Ne, já nechci creepra. A pavouka... Bouchni. Bouchni a zabij i toho pavouka. Tak, tady máš. Nesmí mi uniknout. Já ho chci. Kde je? Jump. No a je pryč. Ach jo. I s tou vzácnou kostkou. Jo, ono zapadá slunce. Aha. Aha, ono nevychází. Ono zapadá. Tak to jo. Tak to je horší. To já se půjdu radši vyspat. Já vůbec nevím, kolik máme nahráno, takže já bych se možná mohl podívat. Tále je dole. Tak ho zkusíme najít. Nech mě teď. Není čas. Já chci Endermana. Pojď sem. Tak pojď. No, vidíš to, frajere. Už bude pryč zase ten Enderman, to mi zdržel ten pavouk. Tak to... je tu ještě. Kde jsi? On mě prostě ne... On mi...
Ach jo, Pedro se chce zrovna prát a Enderman mu utíká, no tak to je teda... už mi utíká, už mě, nech mě, ty jo, on mě zabije. Ne, tady mě nezabiješ. No, jsem tě přečůral, veď, no, to víš. Chlapečku. Tak jo, máme další Enderperlu. Tak a teď to tady bude drsný. Bojím, neci umřít. Slepičko, utíkej. Tak jo, tak fajn. Ty jo, myslím, že úspěšná výprava. No. Takže máme skoro stack glowstoneů, spíš si myslím, že stack i s tímhletím. Dvě tyhle ty gástýr, ty slzy. Tady vracím, jsem si jenom půjčil. Máme nějaký jídlo, tak máme nějaký houby, kdybychom náhodou chtěli houbovou farmu. No a máme už třetí enderpearlu. Nevím, kolik je potřeba do endu, 12, nevím. To bych kecal. Každopádně, hlavně vůbec nevím, kolik máme nahráno, vůbec nevím, což mi trošku vadí, ale jak tak koukám, tak si myslím, že to bude něco, nebo jak tak koukám dolů, co vidím u Audacity času, tak to vidím, že je to něco kolem 20 minut, takže ještě si chvíli půjdem něco najít, zkusíme najít další Endermana, to bylo fajn, ještě jednoho, protože ty Enderperly chci a musíme se začít do toho Endu nějak už tlačit, no, aby jsme tam udělali pak tu farmu na Endermany, superovou. Ale asi začnu mé zabíjet ty krávy, protože uděláme si farmu na krávy. Když mě jich líto. To je 20 dílů jsem to bez něj vydržel. No ale Enderman žádnej, samý creepři, ty nenávidím creepry. Já se tam půjdu podívat ještě, kam se půjdem podívat, k našemu, ke stromu. Jo, v příštím díle jinak bychom si mohli zajít, zkusit ochočit nějakou kočku. Tyjo, to těch creeperů, mně přijde, že já mám sválně všude creepery. Hochu, já jsem to tady zarovnal, jestli tady bouchneš, tak... Raz, dva, tři, nestíháš, viď? Jeden, nebouchej a raz, dva. Tyjo, to bylo těsný, fuj, já jsem minul. Ještě jak je tady slyšet, ne? Tak pojď. Jdu na tebe. To jsi dostal ráno, viď? A teď umřeš. Ne, ježiši, ne. Já jsem minul. Já myslel, že ho zabiju už jenom na dvě. No, Enderman žádný, jo, děvura. To nevadí, já to zahážu. No, už se mi tam chytnul. Tak. Jo, vidíte, že už si umím překlikávat. Jsem rychle zmáčknu čtyrku. Ale co jsem to chtěl, ale možná by nebylo od věci, ještě to rozmyslím, nestrkej do mě, kdo do mě strčil, okamžitě, ať mi to řekne, kdo do mě strčil. Možná by nebylo od věci udělat si na ty oceloty, neboli na ty kočky, aby nebylo od věci udělat si farmu, no, takovou s tou slepicí, že bych ji tam nalákal, ještě to rozmyslím. Tak, to se mi nelíbí, ale... Protože, není mi přáno. Protože je tam nahánět i opravdu hrůza, no. Já to tady pak dohážu. Každopádně bych chtěl nějaký Endermana. Nemám sebou ryby, nemám. Kdyby náhodou jsem potkal kočku. Ne, to budem až speciálně. Já tam radši k té džungli nebudu ani chodit. Protože při mém štěstí bych ji teďkon zrovna hned našel a neměl bych u sebe rybu. Jak vidíte tady krásně ten písek. I to dno jsem takhle upravil jako postupně, že to je. Tak jo, no já si myslím, že už to asi ukončíme. Už celkem žádného Endermana nevidím. Myslím si, že už to byl akčnější díl trošku. Že jsme si, zabil jsem dva tyjo gásty. Strašně zomboňu. A neskutečně creeperů. A tohle taky zabiju. Raz, dva, tři, nestíháš. Tak a máš to. Uhlí, nechci. Ne, tady ne, pojď sem. Ty jo, já už si... Jo, někdo mi psal,
nějakou skeletoformu. Jinak určitě mi nevadí, když mi něco napíšete, ale zase jako v nějakém rozumném množství, protože aby to nepostrádalo pak smysl, protože když bych pak všechno věděl, já většinou, nebo hodně z těch komentářů ani nečtu, no, tak ale tu skeletoformu třeba náhodou jsem hledal. Zatím jsem se teda nebyl opravdu dívat, jestli tam skutečně je nebo není, ale... Hodila by se, no, protože bych měl šípy a mohl bych to všechno zabíjet na dálku, což mě by se hodně líbilo a já bych hodně využil. Já opravdu nerad chodím do těch soubojů a je to i vidět. Ale jo, takže odhadem tuším, že máme nahráno asi 25 minut, takže si myslím, že to je akorát ideální čas skončit. Uvidím ještě, co budeme dělat příště, nedokážu to říct, takže uvidíme a doufám, že se vám tenhle akčnější díl líbil, pokud ano, tak vás poprosím o palce nahoru, jsem za to moc vděčný a vlastně mi to žene i dál, jako říkám si, jo, když se vám to líbí, tak prostě, že nemůžu přece přestat, ačkoliv nechci, tak prostě mě to baví víc, prostě, když mi dáte ty palce, takže určitě mi nějaký dejte, jestli se vám to bude líbit a už to nebudu prodlužovat. Mějte se hezky a těším se na nás příštím Let's Play z Minecraftu. Ahoj!